Alenko, Alenko, říkal to pán, co na to? Máš mluvit na to? Současné právo. Vážená paní starostko obce Rožmitálu na Šumavě, vzkazují naši kamarádi pozdravovati, zda můžem do vaší obce stoupiti na sud nebo na dva vykoledovati. To kdyby se vám trefilo do naší společnosti přijíti, abychom vám mohli dát i připíti. Za všechno vám ručím jen za matku a maškariné, nebo co, bohu by mohou to snědí, co na ruku dostanou, to se nechají. Žádám o laskavé povolení. Děkuji. Vážený pane rychtáři, vážení koledníci, já starostka obce vám svolení dle vaší opěnlivé žádosti dávám. Po zralé úvaze, ale toliko na srdce vám kladu. Veškeré mravní narušování mládeže, nedospělé a okrádání občanů nemohoucích, jakož i bezdůvodné ničení majetku obecního či soukromého, vám pod hrozbou okamžitého ukončení reje masopustního zapovídám. Dále vám tyto pravidla a povinnosti stanovuji. Masopustní veselí, ať po půlnoční hodině nenarušuje nadměrným hlukem spořádané občany naší krásné obce. Nadměrným hlukem a na masopustní merendě zajistěte přítomnost nejméně dvou hasičů dobrovolných k hašení kdykoliv způsobilých, nikoliv však hasení žízně, ale nedej Bůh případného ohně. Opilcové případní, kteří na různých místech po masopustní merendě zbydou a jsou nejpozději před rozedněním odstraněni. Vážený pane rychtáři, nežli vám dám své svolení, táži se vás, představte mi jednotlivé členy koledy. Tak to tohle mám, protože vás to zajímá. Tak, tady vopředu s tou čepicí chlupatou, to je, a s tím cepem, to je naše matka, ta nás všechny vede. Za ním jde tady pan hejtman s tou halapartnou, říká se tomu píka. Za ní jdu já jako rychtář. Potom za námi dva s těma flentama, to jsou dva jakoby, ne jakoby, ale to jsou končelé, kteří symbolizují stráž u hrobu Ježíše Krista. Za nimi jsou dva tancovající, kteří obeslovovali slučné děvy. A když se podíváte na konec, tam jsou takový dva chlapíci s těma brašnama. Tak tohle je na starosti naší finanční stránku, to jsou zvířatí. Ona zase obešel. A nikoho jsem neobešel, akorát náš, jakoby, je náš 14 a náš počet symbolizuje jakoby 14 zastavení na křížové cestě. Tohle si zapomněl dodat. Děkuji. A vážený pane hejtmane, proč máte děravou píku, kterou máte na své noze? Tak, já mám píku špičkou poprvé a naposledy dolů, teďko na důkaz úcty a stavím si ji na svoji nohu, protože já ani moji kamarádi nemají nikde domovský právo, tak si ji musím stavět na svý. A děravá je proto, když se tam napichuje to maso, aby nám nezesmrádlo. Děkuji vám. Vidím, že symboliku a zvyky masopustu znáte. Zde máte mé povolení a opatruj nás a vás Bůh. Hmm.
Vážení občané, vážení příznivci masopustního veselí, chtěla bych sem vám všem poděkovat za vaši účast na masopustu. Dnes slavíme 10. výročí a hlavně, že se s námi neustále vydáváte i v tomto nepříznivém počasí. Děkuji všem, děkuji koledníkům, maškarám, všem bufetu, dívčímu klubu, dělostřelcům, ty na mě upozorňují a na ně vždycky bohužel zapomenu, protože nestřílí zrovna. A samozřejmě všem příznivcům, opravdu všem, masopustnímu sdružení z Dolního Dvořiště a mám z toho velkou radost, že pokračujeme a to 10. výročí jsme se dočkali a doufám, že budeme pokračovat i dál. Takže moc a moc děkuji. I nejenom za sebe, ale za celou naší obec. Dragí kamarádi, povolení máme! No co to bylo? Thank you.
nás tady. A, dobrý. Já si to sundala, mě to vadí, já si to dala takhle, hele. Dávám cvičit. To víte, jo. Zvedat nohy.